dva kuchaři a dva různé styly. Kdo je hodný a kdo je zlý? Rozhodněte se. Jeden vaří domácí, kořeněná, masitá jídla. Druhý připravuje chutné a zdravé pokrmy s hodně zeleninou. Oba jsou mistry svého stylu, pracují s velkým nadšením a jsou schopni spolupracovat. Tak koho si vyberete? Hodný kuchař, zlý kuchař. Na TV Paprika.